V životě děláme často volby, které si neuvědomujeme. Udělal jsem ji i já, když jsem si v 18 letech hledal holku na diskotéce. Tak nějak jsem netušil, že jsem si zvolil špatné místo a že holky, které mě zajímají, jsou hlavně v knihovně. Podobně jsem se bohužel rozhodoval i o spolubydlení. Důležitý bylo nehádat se a hlavně zaplatit nájem. No a tak nějak jsem zvolil volbu, že budu bydlet s lidmi, které znám. Trochu shodou náhod jsem ale nakonec skončil s nejlepším kamarádem. A to mi umožnilo, že jsme se před spaním bavili o tom, jak postavit dobrou firmu, anebo jestli je lepší Apple či Microsoft. Kamarád, David, však neměl rád školu tak jako já a dostudoval ji o rok rychleji. To znamenalo, že to celé skončilo. A já si v ten moment uvědomil, jak důležité je bydlet s lidmi, kteří to vidí stejně a kteří jdou stejnou cestou. No jo, jenže co teď? Najít si druhýho nejlepšího kamaráda? To asi moc nejde. A nebo inzerát na seznamku o spolubydlení, značka, budeme si před spaním povídat o startupech? To taky není akceschopná myšlenka. A tak nějak v tu dobu mi přišlo vhod, že mě moje sestra pozvala do nizozemského Hágu. Tam jsem totiž objevil něco, o čem jsem neměl vůbec tucha, že existuje. Moderní hippie komunitu. Skupinu studentů zemědělské univerzity, která bydlí v baráčcích, má společnou zahrádku a baví se o věcech, které jsou pro ně důležité, které mají rádi. Ekologie, zemědělství. No a oni s každým tím rozhovorem se v tom, co je baví a co je pro ně důležité, stávají lepšími. Mně se nechtělo věřit, že spolubydlení může být až tak jiné. A to bylo ono. Takhle chci bydlet. OK, méně rostlin, víc kabelů, ale to bylo ono. No jo, jak teda založit takové komunitní bydlení? Já začal s tím, že jsem definoval myšlenku. Založit technologickou společnost je strašně těžký a je to o něco jednodušší, když bydlíte s lidmi, kteří to vidí stejně. Pak jsem nechal udělat webové stránky, vymyslel název, Techsquat, jo. A pak jsem taky vybral stavební spoření a pronajal obrovský prázdný byt. Zní to jako strašně hloupá myšlenka, ale není, protože tím, že jsem pronajal ten byt, tak jsem dal té myšlence reálný rozměr a dal se na ní šáhnout. Takže OK, máme byt, máme název, máme myšlenku. Zbývá to poslední. Lidi. Nahánět lidi do komunitního bydlení je tak trochu jako nahánět lidi do prázdné hospody. Jde to těžko. Já však našel kamaráda, který tam se mnou přes léto bydlel, a ten mi poskytl důležitý sociální důkaz o tom, že nejsem blázen. Leda, že by dva blázni bydleli spolu. No, a pak 22.6. roku 2012 vyšel na ty internety článek. Pozitivní článek o komunitním bydlení. A díky tomu se přihlásilo 30 lidí. Z nich jsme po 3 měsíce vybrali finální šestici a začali komunitně bydlet. A teď přichází kardinální otázka. Jaký je teda to komunitní bydlení? Je tak odlišný od toho normálního bydlení? Ano. Já si myslím, že ano. A to ve třech věcech. V lidech, v obsahu a v prostoru. Tak jako studenti zemědělské univerzity mají svoji společnou zahrádku, tak TechSquat má pracovnu, obývák se společnou knihovnou a 2 ložnice, kde se bydlí po 2 a po 3. O počasí se bavíme jedině v případě, že je venku hurikán nebo sněhová bouře, protože nás mnohem víc zajímá to, jaký problémy řeší naše startupy. Jestli se Elonu Muskovi podařilo teda nakonec dobře vystřelit raketu Falcon, anebo co je ten další milionový nápad. Pojďme se však vrátit k tomu jádru, TechSquatu, a to jsou projekty. Já jsem vybral 2 příklady, které se z mého pohledu stávají na TechSquatu častěji než v jiných bytech. Ten první je Rails Girls. Je to workshop programování pro holky.
Kamarádka nás v roce 2013 kontaktovala, že by bylo strašně dobré něco podobného zorganizovat. Proč? Protože v IT chybí ženy a možná lidem v IT chybí interakce s nimi. TechSquat měl úplně všechny schopnosti k tomu, aby to zorganizoval. Byli jsme schopni postavit stránky, navrhnout trička. Byli jsme schopni akci zorganizovat, zpropagovat a taky hlavně to programování jsme byli schopni naučit. No a ta akce dopadla dobře. Jedna z těch účastnic totiž byla Dita Přikrylová, která následně na základě téhle zkušenosti vytvořila organizaci Rails Girls, která teď v současné době v desítkách pořádá workshopy po celé České republice a pomáhá ženy dostat do IT. Příklad číslo 2. Když zakládáte firmu, tak je to jako manželství. Říká se to. A já s tím druhým nemám zkušenosti. Ale rozhodně v momentě, kdy podepíšete společenskou smlouvu, tak jste v tom dobrým i ve zlým. A myslím si, že neexistuje moc lepších způsobů, jak poznat člověka, než s ním bydlet. Vy totiž víte, jak se chová ke své přítelkyni, jak se chová ke své mámě, jestli sakra třídí odpad, anebo jestli má pořádek v dokumentech. Jackova továrna je jedna z firem, která vznikla na TechSquatu. Ve zkratce jsme přímo napojeni na tiskárnu, díky tomu umíme vytisknout tričko až v momentě, kdy přijde objednávka a to nám umožňuje mít několikatisícový sortiment. A díky tomu můžeme pak oslovat mikrokomunity, jaký jsou například Český Budějovice. Ona, to, že ta firma vznikla na TechSquatu, ještě neznamená, že nečelí tržnímu riziku jakákoliv vina, ale šance, že ji zabije hádka se spoluzakladateli, je o dost nižší. Znáte pravidlo 1:60? Je z letectví. A říká, že pokud se odchýlíte z kurzu o jeden stupeň, tak každých 60 mílí jste o jednu míli dál vzdálenější tomu původnímu cíli. A já si myslím, že TechSquat je takový pozitivní vychýlení z cíle. Protože za začátku vlastně nemáte pocit, že se něco děje, ale za 6000 mil jste úplně, ale úplně někde jinde. TechSquat funguje 3 roky. Za tu dobu jim prošlo 30 lidí. 30 lidí, kteří mají společné hodnoty, kteří si důvěřují a kteří směřují stejným směrem. A já si troufnu tvrdit, že celá komunita je teprve na začátku. Že já jsem bydlel vlastně s několika těmi budoucími dolarovými milionáři. A ne proto, že to dělají kvůli penězům, ale kvůli tomu, že je baví vytvářet věci, které jsou důležité a které mají přidanou hodnotu pro společnost. A ta je teď momentálně nastavená tak, že odměňuje lidi penězi. Chci vás poprosit, pokud vy, vaše děti nebo vaši kamarádi se budete rozhodovat o spolubydlení, zvažte prosím, jestli by náhodou nemělo mít společnou myšlenku. Ať už je to napsání knihy, hlubší pochopení legislativy, anebo právě vytvoření technologické společnosti. Protože rozdíl mezi spolubydlícím, který platí nájem, a spolubydlícím, který platí nájem, a ještě navíc jde společnou cestou, je obrovský a nejde na první pohled vidět. No a zmíněné rozhodnutí může mít pak za následek to, že z vás jednoho dne budou soudci, spisovatelé anebo podnikatelé. Děkuji.